Ahoj a přeji všem divákům krásný den a zároveň vás vítám u dalšího videa na mém kanálu, kterým je tentokrát reportáž z hasičského dne v Černých Voděradech. Ten se konal v srpnu roku 2020, ale nějak jsem ho úplně zapomněl sestříhat, jsem hlava děravá a pak jsem neměl tolik času, protože se chodilo do školy, takže proto toto video vychází až teď. Ovšem, už to nebudu okecávat a předám slovo profesionálním hasičům z Kostelce. Tak, jednotka dorazila na místo, trošku tam odhrala vaše strany. Tak, první úkol je, co bude velitel zásahu, bude provést průzkum, aby zjistil, co se děje. Ostatní členové jednotky první hodně zajistí místo nehody, čili v podstatě zajistí se bezpečnost, tak, aby do ní třeba nemohl narazit další vozidlo. Čili vidíte výstražné kůžely, například. Tak, další členové jdou stabilizovat vozidlo proti pohybu, protože zjistili, že je v něm osoba. To znamená, že používá metodíny, aby vozidlo se nemohlo pohybovat. Jednak, aby se nemohlo rozjet a jednak, aby se nemohlo vlastně pohybovat na odpružení, aby ta karoserie byla pevný bod. Další členové připravují hydraulické vyprašovací zařízení. Uvidíte je v práci mužky a dostiňák. Tak, nyní přiběh vozidlu zdravotní, který bude vlastně po celou dobu zjišťovat stav zraněné řidičky. Potom, až bude vozidlo stabilizované, bude k ní dovnitř a bude vlastně jakoby asistovat té jednotce dovnitř. Kryje řidičku plastovými deskami, aby se nemohla zranit střechy od těch dveří. Pokud se vám podaří kouknout dovnitř, tak zdravotní teďka nasazuje zachycovač airbagu na volant. To je v případě, pokud airbag z nějakého důvodu nevystřelí, tak to probíhá pomocí rozpínáku ostržení předních dveří, to se teďka právě povedlo. Momentálně zdravotník společně s druhým členem nadává pacientce krční límec, aby vlastně znehybnil krční páteř. Je to pro případ, že by měla poranění páteře. Teď tedy ty kolegové pomalu nasunují osobu na desku. Víte, že je potřeba synchronizován. Všichni musí posouvat současně. Tak, osoba naložená desku, jezdá nás auta, teď vlastně takto předají zdravotnické záchranné službě. Tím to tady osoba byla utroštěná. Momentálně by ještě u reálné nehody docházelo k odpojení autobaterie, případně zasypání nějakých různých kvůli provozních papalů a tak dále. Předouká se končí. Děkujeme vám za pozornost. Takže my děkujeme za skvělý komentář. Ten poklesk je na místě, protože fakt je to, jak jste viděli, není jednoduchý. Takže díky kluci, děkujeme jednotce z Kostelce na Černým lesy. Však nebylo všechno. Dále probíhaly různé zábavné soutěže pro děti, například skákání v pytlech nebo překážkový běh. I hasiči soutěžili, akorát v jiných disciplínách.
Jejich úkolem bylo dát hadici do nádrže s vodou. Doběhnout k pedlahvím, zapnout čerpadlo a schodit lahve na zem. Následovala ještě show s vodními skutry na přilehlém rybníku. Ovšem, nebyli tam jen hasiči z Kostelce nad Černými lesy. Na hasičský den přijeli také hasiči z Jevan s krásnou retro tatrovkou, moc hezkou, dále hasiči ze Zvánovic s tím velkým Mercedesem, co teď vidíte na obrázku, spíše vlevo. Také sbor dobrovolných hasičů z Třemblat ti dorazili v opravdu hodně svítivě natřeném upraveném Mercedesu Sprinter. Ten na obrázku moc není vidět, tak vám tam dám jenom ilustrační obrázek. A v neposlední řadě také hasiči z Černých Voděrad se svým vozidlem Lias. Tak a na závěr mám pro vás takové malé shrnutí. 5 hasičských sborů, z toho jeden profesionální. Hasiči z Kostelce nad Černými lesy ukázali zásah u dopravní nehody. Také zábavné soutěže pro děti. Show s vodními skutry na nedalekém rybníku. Akce se konala poslední srpnový týden v krásné obci Černé Voděrady, nachází se poblíž Kostelce nad Černými lesy, který se nachází poblíž města Kolín a to se nachází poblíž Prahy a Praha je hlavní město České republiky a už vás dál trápit nebudu, takže se s vámi loučím, budu moc rád za váš odběr, like, další zhlédnutí a tak dále a přeji všem krásný den.